Vzdejte se nebo zemřete. Co? Vzdejte se nebo zemřete. Já jsem právě chtěl říct úplně to samé. O'Neill's SG-1. Ahoj, jak se vede? Musíš mi prominout, jména mi dělají potíže, jakže... Sakra! Jsem Herak. Gratuluju, povýšil jsi, jak vidím. Nemáte šanci. Jak to, že ne? Mám to oko. A na něm asi půl kila velice účinné výbušniny. Nech nás odejít, nebo ho zničím. A sebe s ním? To bys rád? Promluvím se svým pánem. Jo, udělej to. A nezapomeň říct, že jsi to podělal. Je opravdu nutné ještě ho dráždit? Ano, Udělal byste to? jasně, proč? O'Neill